což takhle budgetovej herní monitor. Na jeden se dneska spolu podíváme. Pořád si v komentářích stěžujete, že věci, co recenzujeme, jsou předražený, nebo že jsou moc drahý, nebo že nekoukáme na ty nejlevnější věci a tak dále. Dneska tady máme budgetový herní monitor, ideální poměr cena-výkon na e-sport, na gaming a možná i na nějakou tu foto a video editaci. Monitor vedle mě je Yamaha, snad to čtu správně, G-Master GB2470HSU-B1 Red Eagle. Což je název, který opakovat znova nebudu, je to šílený. Nicméně 24 od společnosti Yamaha je herní monitor každým coulem, on i tak docela hezky vypadá jako herní monitor. Moje jedno z hlavních kritérií byla cena, a to do 6000 korun. Tam jsme se vešli ještě s 10 kačkou navíc, takže máte na vozejček do hypermarketu. Tenhle ten monitor je IPS-ko, pod 6000 korun to je docela slušný. 24-palcový, má necelou milisekundu odezvu, 0,8 přesně. Má 165 Hz, což je naprostá paráda. Má sRGB 100% a FreeSync Premium. Jestli jsou nějaký zápory, tak monitor nemá G-Sync zpětně kompatibilní, což je docela škoda. Je to energetická třída Ečko, což není úplně nejlepší, ale jeho spotřeba 20 W mi nepřipadá tak strašná, měli jsme tady daleko větší žrouty a nedá se naklánět do stran, což mě osobně tolik nevadí, protože je to 24, je maličkatej, tak se ho prostě natočíte trošičku jinak. Nicméně je otočný o 90 stupňů, můžete ho naklánět i po druhý ose a můžete s ním jezdit nahoru a dolů, což si myslím, že bohatě stačí. Jestli nějaký hlavní důvod, proč jsem tenhle ten monitor vybral, tak je to panel. Je to matný panel, IPS, Full HD a 165 Hz a necelá milisekunda odezva. To jsou skvělý parametry na monitor v této cenovce. My tady máme běžně vystavený VAčkový panel a i sám Petr říkal, že ty barvy jsou naprosto senzační, protože skok z VAčka na IPS je opravdu markantní. Leč se to nezdá, dát dohromady 165 Hz, milisekundu odezvu a IPS-kový panel je naprostá senzace. Pod 6000 Kč naprostá bomba. Monitor tady máme nějaký 2-3 týdny vystavený. Hrajeme na něm pravidelně Overwatch, hrajeme na něm CS-ko, Team Fortress, Valorant a tak dále. Zkrátka takový ty typický e-sportový tituly. A na ty si myslím, že je úplně ideální. Pokud máte doma mašinu za, dejme tomu, 15, 20, možná 25 tisíc, hrajete Valorant, hrajete CS-ko, Overwatch, Team Fortress, LOLko, zkrátka typický e-sportový gaming a hledáte monitor, který vám nezruší peněženku, který stojí docela málo, protože si myslím, že 6000 na monitor není úplně tolik, tak těch 165 Hz je neskutečná výhoda, pokud jde o kompetitivní gaming. Těch 24 palců se krásně vejde na stůl a Full HDčkové rozlišení je sice něco, nad čím někteří z vás můžou ohrnout nos, nicméně v kombinaci s těma 165 Hz, v kombinaci s tou uhlopříčkou a s tím, že je to IPS, to dává dohromady ultimátní panel, který využijete naplno, protože slabší PC nebude mít problém v tomto rozlišení se dostat na vysoký FPS. Co se týče konstrukce, tak ta je celoplastová, má opravdu hezké tenké rámečky, trošku větší bradičku, ale to nevadí, já osobně mám rád tuhletu kombinaci třech krátkých menších stran a jedné tlusté brady, která mi absolutně nezaclání. Noha je taky celoplastová, vzadu má hezký držáček na kabely. Na samotném monitoru najdeme napájecí port, potom HDMIčko, DisplayPort, jacka a pak je tady ještě USB rozbočovač, který vám poskytne dvě USBčka na boku. Meníčko monitoru je potom takové základní, přehledné a jednoduché. Můžete si tam nastavit vlastní barvy, vlastní nastavení černé a tak dále, zkrátka, aby vám to vyhovovalo. No a pokud byste si chtěli po zápase v LOLku dát nějakou editaci fotek nebo stříhání, nějakou kreativní práci, tak panel je 8-bitový a má 100% pokrytí sRGB. Takže za ty peníze tady máme opravdu hodně muziky. IPS, 165 Hz a milisekunda odezva. Jestli jsou tady nějaký negativa, tak mě osobně vadí jenom trošičku, že tady není G-Sync. Možná může někomu vadit ta energetická třída, mě osobně teda tolik ne, ale ve finále je to skvělý monitor v poměru cena výkon. A pokud hledáte nějaký ideální poměr cena výkon k vaší mašině, na e-sportový gaming, na filmečky, na nějaký kreativní dělání po nocích a tak dále, tak tohle je ideální volba. No a to by bylo ode mě pro dnešek všechno, nezapomeňte na like, komentář, zvoneček a tak dále, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Zatím, čau.